Takže vítám vás tady u dalšího videa a to je trip na Kypr na 24 hodin s třema random lidma, který jsem v životě neviděl, v skutku šílené. Takže hned takhle za začátku vám dám rychlej tip. Jestli chcete ušetřit na vlaku do Rakouska nebo z Rakouska do Česka, tak si kupte jízdenky předem na stránkách obb.et a budete mít mnohem levnější, než si je koupíte na Edosu, jak můžete vidět, skoro o 300. Zároveň, když pojedete na letiště ve Vídni tím letěšním vlakem, tak když pojedete ve dvou a koupíte si Groupon ticket, tak vás to vyjde dvakrát levněji, než když pojedete sami. Pak jsme se úplně bez komunikace rovnou potkali s prvním týpkem, kterýho jsem fakt v životě neviděl, a vydali jsme se spolu rovnou na letiště a do salonku, kde pak za náma přišli i tyhle dva týpci. Náš dnešní hotel ve Vídni byl nakonec na tomhle hřišti, vyzkoušeli jsme tady i další místa, ale došli jsme k tomu, že tenhle hotel vyjde úplně nejlíp ze všech, když je vás víc a je to nejpohodlnější. Kota, co se máš chytnout? Možná za ty chytáky. Máme tady snídaně od Kuby. No a pak jsme se úplně rozbití v 7 ráno vydali na Kypr, kde jsme přistáli úplně bez poždění. Takže počasí na Kypru lidové, vůbec neprší a to je super, takže krása, ideální na moře. No a protože jsme se vydali do našeho rentalu, který jsme měli zařízený předem, ale tam nám řekli, že na Kypru se může legálně půjčit auto až od 21 let a musíte mít řidičák minimálně 3 roky, což bohužel nikdo z nás neměl, ale nakonec se nám to teda podařilo a na poslední chvíli jsme asi za 2000 na den půjčili tohle Hyundai 10, ale žádná jiná šance ani možnost tam nebyla. Tak jsme se vydali do protisměru rovnou. Yes. Kámo, to je úplně nejvíc vět pocit. Tady máme krásné pamleňáky. Letka obecná. Ne, kámo, že to nemáš. Mám. Dobrý den. Máme tady vybavené ubytko už. Cena lidová 55 eur za 4 lidi. Co si o to myslíš? Příjemné. Jaké je tvé hodnocení tohoto ubytování? 8 plus 10 so far. Jo? Je to tak? Je to tak. Koupelna lidová docela. Po tom, co jsme okusili místní kuchyni, tak jsme se rozhodli vydat na jedno z nejznámějších míst na Kypru. A když jsme tam dojeli, tak jsme zjistili, že nám už fakt moc času nezbývá, tak jsme se vydali do nejbližšího největšího města, což byla Nikosie, která vlastně už je na turecké straně. Na Kypru teda zrovna pršelo a to tam znamená trochu menší povodně, takže jsme se divili, že jsme to s naší károu projeli. Tak ještě stává Ryanair. Ne, třeba se tam nedá projet. Já budu moc udělat video jenom z kyperské dopravy, takzvaně. Čekuj tu říční dopravu. Jenom to pro Bejdu se tam nebo na? Tak to je hodně crazy, ale. Rozhodli jsme se tady dát koupačku, asi 10 stupňů, jenom 15 stupňů moře, něco takového to mělo. A nakonec to teda bylo docela v pohodě, až na ty kameny, co byly dál od pobřeží. Klasicky turecká ochutnávka na Kypru. Honzo, jak hodnotíš výběr baklavy? Super, myslel jsem, že řekli balaklava, myslel jsem, že půjdeme vyloupit banku tureckou, ale nakonec nám dali tady tu sladkou věc a těším se, až si to koupím a zaplatím 100 euro. No a fakt nečekaně se v tureckým prvním ofru u hranic stalo to, že nám řekli za 3 kousky baklavy nějakých 100 gramů, 15 eček, což jsou nějaký 300. Tureckou krásu. Jak jsem musel pochválit, když to najdu já? No, prošli jsme Nikosii a vydali jsme se k nejznámější mešitě tam, která byla v rekonstrukci, když jsme k ní šli asi půl hodiny. Takže nemilé překvapení a pak jsme se zase vydali už dál napříč tureckou stranou. Zase to mám ve obličeji ten telefon. Pak už jsme zase prošli nazpátek hranice na kyperskou stranu a vydali jsme se do nějakého místního baru, který jsme náhodně našli v ulici. Tam jsme si dali drink a jeli jsme na ubytko. On to natočený dobrý. Takhle vypadá 300 slunečních dnů na Kypru ročně. Vychytali jsme to geniálně. Takže jsme tady teď před Aphrodite Lounge a rozhodli jsme se tam vydat ve všech čtyřech. Stali jsme krásné 2 hodiny, takže lidové a vzhůru tam. Na první pohled bych řekl, že to za
údajných 30 euro normálně fakt nestojí. A vypadá to tu jakože dost lídlácky, no, jak se říká. Je tu přesně skoro nic. A kámo, tady nic není prostě, co to je za šmelinu. Vídeň je lepší, nechoďte sem. Lidový výběr mohu doporučit, vypadá to tady jak nějaký granát a to je celý co tady zajímavý na tom lounge. Takže už máme za sebou lounge, jak z ní máš rating? Jdeme blbě. Mirosák and Jan Erben, what's your rating? I believe 2 out of 10. A pan Erben? I like nude girls. A lounge rating? Tak 4 z 10. Tam teďka poslat spánek, protože jsem úplně hotový furt po tom letu a moc jsem z ní ani nestihl natočit. Jak jsem furt chrápal a pak ještě solonek, ideál 2-3 hoďky. Takže už jsem si tady teďka jenom 8 lidových hodin v salonku po příletu vzhůru domů a jsem zase brzo na nějaký trip, takže díky za sledování, hoďte like, odběr a opět tyhle YouTube věci a těším se u dalšího vlogu, zatím čus. Mám tady ještě rychlej tip, k těmhle automatům nechoďte, ty vás okradou o 8 euro a ta cesta je asi o kolik, 5 nebo 6 minut kratší a tady jenom s pár zastávkama o pár minut delší a stojí 3x míň, takže červené vždycky. A taky na to pojďte kouknout na herohero.co/letenky od Kuby.